V dnešním videu se podíváme na nejtemnější záhadu internetu, také nazývanou jako zombie žena. Podíváme se na průběh vzniku této záhady, teorie lidí a konečný závěr. Ještě než začneme, budu rád, když mi hodíš odběr. Snažím se dostat na 1000 odběratelů. Pokud si hodil odběr, můžeme pokračovat na video a společně se bát. 5. května 2021 byla hlášena výtržnost podél oblíbené silnice v Seattlu ve Washingtonu, která přilákala silnou policejní přítomnost. Podle svědků na místě byla spatřena žena, jak kulhá po ulici a naříká v agónii, zatímco v ruce držela neznámý předmět. Žena se chovala neuvěřitelně nevyzpytatelně a zdálo se, že je vážně zraněná, i když i přesto bylo zřejmě zapotřebí až 8 policistů, aby ji skrotili a zadrželi. A to zdaleka nebyl ten nejděsivější detail, co se týče vzhledu ženy, protože přihlížející tvrdili, že na jejím obličeji bylo něco divného. Byl nepřirozený, téměř jako u zombie. Příběh začal šepotem mezi komunitou, krátkými zmínkami na internetu, ačkoliv jen málo kdo by tyto příspěvky bral vážně, protože pro outsidery se to zdálo jako další internetový podvod nebo možná jen nějaká extrémně přehnaná reakce. Ve skutečnosti se však jednalo o velmi reálnou scénu, která se odehrála ten večer a která se měla brzy objevit před celým světem, když se objevilo první video, které tento případ dostalo do mezinárodního centra pozornosti a dalo vzniknout internetové záhadě dnes známé jako seattleská zombie žena. Video okamžitě dobilo svět bouří, když ukazovalo ženu s přízračně bledou tváří a oholenou polovinou hlavy, jak kulhá přes ulici jen v jedné botě a s každým krokem, který udělá, jako by křičela bolestí, než se video rychle střihne. V ruce se zdá být záhadný předmět, o kterém tvůrce videa tvrdil, že je to ledvina, a znepokojivě se zdálo, že je nasáklý krví spolu s mnoha dalšími částmi ženina těla. Co se týče kontextu, moc toho nebylo, protože i přesto, že se video stalo virálním po celém webu, informace o této osobě přezdívané seattleská zombie žena prakticky neexistovaly. Podle uživatele, který video nahrál, policie dorazila a zasáhla hned po ukončení nahrávání, takže k jejímu zadržení a následnému odvedení bylo zapotřebí celého týmu policistů, pravděpodobně k nějaké formě ošetření. Přiznávají však, že si nebyli jisti, co se stalo dál, ani co vedlo k tomuto okamžiku. Je zajímavé, že i přes skutečnost, že se neobjevovaly žádné odpovědi, jiné nahrávky rozhodně existovaly. Ve stejný den, kdy byl zveřejněn tento dnes již extrémně známý TikTok, byl na YouTube zveřejněn další klip jiným uživatelem, který zdánlivě ukazoval stejnou událost z jiného úhlu pohledu, přičemž tato verze byla výrazně delší. Zde vidíme lepší úhel pohledu na ženinu tvář, která vypadá naprosto abnormálně. Její oči a rty jsou černé jako uhel, což dramaticky kontrastuje s její bledou pletí. Celkově vypadá nemocně a zdá se, že se chová naprosto vyšinutě. Je vidět, jak se jí několik policistů snaží uklidnit, i když ona jen pokračuje v chůzi a křiku, a dokonce se jim na konci videa vyhne a pokračuje ve svém nevyzpytatelném chování. Odtud se předpokládá, že boj pokračoval, než nakonec o něco později skončil, což bylo ukázáno v dalším videu zveřejněném na TikToku. A právě v tomto klipu záhada nabývá mnohem temnějšího směru, protože slyšíme dámu pronášet svá první rozpoznatelná slova. Video ukazuje ženu, jak prosí policisty, aby ji neodváželi do nemocnice, jako by na tom závisel její život. Ještě podivnější a tragičtější je, když je začne prosit, aby jí neodváželi dítě.
Může se to zdát jako náhodný jednorázový komentář, dokud si neuvědomíte, že předmět v její ruce se zdánlivě změnil, i když je záběry docela těžké rozluštit. Zdá se, jako by ta zatracená ledvina, kterou držela v původním klipu, už v jejím držení nebyla a místo toho se zdá, že drží něco úplně jiného. Tento předmět se stal zdrojem velkých spekulací, protože rozmazané video stěžuje jeho definitivní identifikaci, i když někteří, včetně mě, si myslí, že se velmi podobá dítěti, konkrétněji hlavě dítěte. Toto byl poslední klip, který jsme z incidentu obdrželi a zanechal po sobě stopu nezodpovězených otázek a ohromné znepokojení nad ženou zobrazenou v klipech. Navzdory popularitě tohoto případu a všem vzneseným otázkám odpovědi nikdy nepřišly. Ku podivu seattelská policie nevydala žádné oficiální prohlášení, přestože její policisté byli v tomto virálním videu zobrazeni. Navíc, i když příběh převzalo několik zpravodajských stanic, nebyl předložen žádný oficiální závěr ani objasnění. Vzhledem k nedostatku kontextu a nedostatečnému uzavření se zrodila tato internetová záhada a teorie se šířily rychle jako požár. Hned od začátku by mnoho uživatelů tento příběh označilo za falešný, protože by se jednalo o nic víc než o zákulisní akci. A to hlavně kvůli nedostatku reportáží a také kvůli vzhledu ženy, která vzhledem k jejímu nepřirozenému vzhledu tak působila. Mnozí se však domnívají, že měla jen silný make-up. Někteří označují její vzhled a chování za téměř zkreslené. Navíc, upřímně řečeno, TikTok je plné vymyšlených historek, jako je tato, takže mnozí jsou přesvědčeni, že celá tato situace je falešná. Ve skutečnosti tomu tak ale není. Jedna z mála aktualizací, které jsme v tomto případě obdrželi, pochází z objevu oficiálního policejního dispečerského rádia, které bylo veřejně dostupné na webu známém jako Broadcastify. Uživatelé tam našli zvuk z 5. května v oblasti Seattlu, který zřejmě zachycoval přesně tento incident, přičemž zvuk byl stejně děsivý jako samotná videa. Ještě než se přesuneme k těmto záznamům, chtěl bych tě poprosit, aby si mi tu zanechal odběr. Ukazuješ mi tím obrovskou podporu. Pokračovat v tomto dál. Snažím se dostat na 1000 odběratelů a každý jeden odběr mi pomůže. Děkuji za podporu a můžeme pokračovat na video. 3008 16th Avenue West. There's a female walking eastbound on West Barrett Street that has blood running down her face and leg. She's also yelling and limping. She's described as a white female, 20 to 30, 5'5 to 5'7", thin build, with a shaved head and brown patches of hair. Wearing a gray t-shirt, blue jeans, and one white shoe. James and West Armour Street on the west side, just north of Sandon AMR for an ITA. Nahrávka se zdá být přesně shodná s těmito videí, od způsobu, jakým je subjekt popsán, až po ten nezaměnitelný křik v pozadí, a to nepochybně ze Seattlu. PDF pochází přímo z oficiální policejní linky, což znamená, že ať už byl tento incident jakýkoliv, reakce policie na něj byla velmi reálná. Tato poznámka také vyvrací dlouholetou teorii, že klipy ve skutečnosti pocházejí z natáčení filmu, který se v oblasti natáčel, protože shodou okolností se v tomto období natáčel v Seattlu velký film s názvem Kimi. On Monday, film crews were spotted in Westlake Center shooting a new HBO movie called Kimi. Mnozí spekulovali, že se jedná o nějaký PR kousek projektu, ale vzhledem k tomu, že se jednalo o skutečnou policejní reakci a že film od té doby vyšel bez jakékoliv zmínky o zombích ani podobných incidentech, je to další vyvrácená teorie. A když už jsme u vyvrácených teorií, chci krátce zmínit to, co se v jednu chvíli stalo nejpopulárnější teorií kolem tohoto případu, která je upřímně neuvěřitelně urážlivá, a to je tvrzení, že touto ženou byla Marilyn Stanley. Žena, která byla brutálně napadena svým bývalým přítelem a jeho psem, což vedlo k ničivým zraněním. A kvůli jejímu znetvoření lidé poukazovali na to, že je to seattleská zombie žena. Věříme, že tato nahrávka byla pořízena jen chvíli po jejím útoku. Přestože to nahlásilo tolik lidí, je neuvěřitelně snadné ji vyvrátit, protože útok na Stanleyovou v Marylandu se odehrál v Kentucky, nikoli v Seattlu, a k útoku došlo už v roce 2015, celý rok předtím, než byl TikTok vůbec vytvořen, a celých 6 let před natočením tohoto videa. Tato teorie nikdy nepřipadala v úvahu a jedno vyhledávání na Google by to ukázalo. Bohužel to spekulace nezastavilo a bizarní teorie pokračovaly.
Někteří pak rychle upadli do hlubin přesvědčení, že tato žena byla skutečně zombie. Teorie je samozřejmě velmi absurdní, ale byla o něco zajímavější, protože zhruba ve stejnou dobu se údajně po celém světě objevovaly podobné události. Aby to bylo ještě kurióznější, toto video se brzy začalo odstraňovat a cenzurovat z TikToku i YouTube, přičemž na webu zůstalo jen několik jeho verzí. Navíc k tomu, že po této události nebylo žádné mediální pokrytí a policie se navzdory virální šíření situace nevydala žádná prohlášení pro veřejnost, mnoho lidí přesvědčilo, že se jedná o nějakou formu většího utajování. Nakonec však není těžké říct, že tato teorie byla jen strašidelná a konec konců je to teorie, která je velmi nerealistická, i když je zajímavé o ní spekulovat. Logičtěji se předpokládá, že tato žena měla nějakou autonehodu, protože byla zachycena, jak jde podél poměrně rušné silnice a zdálo se, že je téměř v šoku z toho, že při nehodě mohla ztratit své dítě, což ještě více umocňuje trauma okamžiku. Zdá se však naprosto nereálné, že kdyby zemřelo dítě, nebyly by o tom žádné zprávy. Určitě by to vyvolalo alespoň místní mediální pokrytí a rozhodně by to bylo zmíněno v policejním záznamu, což se nestalo. Vzhledem k tomu, že v oficiálním policejním záznamu z místa činu nebyla žádná zmínka o dítěti, byla tato myšlenka naštěstí vyloučena, což znamená, že tento předmět byl pravděpodobně něco úplně jiného. I když i tak teorie o autonehodě stále má velmi reálnou možnost, protože by mohla vysvětlovat, proč se takto chovala a proč s ní souvisela její zjevná zranění. Spolu s tímto možným vysvětlením existovala další teorie, kterou jsem zpočátku považoval za nejpravděpodobnější. A to, že se jednalo o důsledky drog anebo těžké duševní choroby, což by nejen vysvětlovalo její chování, ale také o absenci oficiálních zpráv o tom, že žena pod vlivem drog způsobuje scény, což není nic pozoruhodného, zvláště ve velkém městě. A co se týče jejího vzhledu, drogy dokáží doslova proměnit lidi v skořápky a učinit je zcela nepoznátelnými. Její otrhané a roztrhané oblečení by mohlo být jen důsledkem potenciální bezdomovectví, osudu, který bohužel postihuje příliš mnoho lidí v naší společnosti, kteří se s těmito problémy potýkají. Nicméně i přesto všechno bylo bohužel nemožné dospět k jednomu definitivnímu závěru na základě omezených dostupných informací. Navzdory tomu, že byly předloženy věrohodné teorie, se pravdivá odpověď zdála být vzdálenější než kdy dříve, zvláště jak měsíce začaly plynout. I když se situace začala zdát beznadějná, brzy se z ničeho nic objevil zlom v podobě záznamu z policejní kamery, který by tento případ do kořan rozluštil. ...9. března 2022 nahrála uživatelka YouTube s názvem Rebecca MS video, které odhalilo její zjištění v souvislosti se záhadou zombie ženy ze Seattlu. Přestože se zdálo, že svět na tento bizarní případ zapomněl, Rebecca se sama rozhodla najít jeho skutečný závěr, což jí dovedlo až k objevu této nahrávky. Hey ma'am! Hey, it's okay! You want to tell us what's going on? Is that real blood or fake blood? It almost looks like fake blood. I don't think any of this is real blood. It's all just goulash. Yeah, and then Their face burnt? No, it's gonna make it took me a little bit while, but it's like almost like Halloween, like zombie makeup. Video ukazuje incident se zombie ženou v Seattlu z pohledu policie na místě činu. A ačkoliv to dále dokazuje, že reakce na tento incident byla skutečná, také to dokazuje, že k incidentu samotnému nedošlo. Jak si první záchranáři rychle uvědomili, že tato žena nebyla ani zraněná a místo toho měla na sobě silný divadelní make-up s falešnou krví, což policisty a přihlížející zmátlo stejně jako nás ostatní. A největším odhalením, které z toho všeho vzešlo, bylo odhalení skutečné identity této osoby, jejímž skutečným jménem je Kimberly Kasai,
Odhalení, které následně vedlo k odhalení jejich profilů na sociálních sítích a nakonec k pravdě, která se skrývá za touto internetovou záhadou. Nedlouho poté, co k incidentu došlo, Kimberly zveřejnila tuto fotku v plném make-upu, který odpovídal identicky té zombie ženě ze Seattlu, spolu s popiskem "Nejsem vaše laboratorní krysa". Poté zveřejnila na Facebooku několik dalších příspěvků, které odhalily, že celý tento trik provedla jako způsob, jak vyjádřit své názory na určitá politická témata, o kterých se zde bohužel nemohu více rozepisovat, ale nakonec, i když byla přítomnost policie a záchranářů skutečná, tato žena, zombie žena ze Seattlu, se prostě tak chovala. Tohle je opravdu jeden z nejpodivnějších případů, jaké jsem za dlouhou dobu viděl, protože jeho teorie byly tak temné a znepokojivé, ale ve skutečnosti to nebylo nic víc než bizarní reklamní kousek. A nakonec je samozřejmě dobře, že žádná z těchto teorií nebyla pravdivá a že se v důsledku toho nikdo nezranil, což z něj dělá jednu z mála internetových záhad, které skutečně dospěly k definitivnímu a myslím, že do jisté míry uspokojivému závěru. Pokud se vám toto video líbilo a chtěli byste vidět více takových internetových záhad, nezapomeň mi hodit like a odběr, neskutečně mě tímto podpoříš. Pokud toto někdo neudělá, tak si dávejte pozor, aby na vás tato žena někde nečíhala.